Krásně z našeho videjka a dneska tady máme další mode showcase na Lucky Blocky společně s Citronem. Takže já zdar lidi a vás zdravím. A dneska tady máme takovýhle hypnotický Lucky Blocky, který vypadají vážně jakože zvláštně, protože už na to, když ho položíme, tak on vypadá úplně jakože má to bílý a zatím má takovej krásnej, jak to říct, no, stín černej? Jo, to můžeš říct. No, a nicméně dneska se nacházíme na takovýhle slimový mapě, protože jsme si řekli jakože proč ne, prostě aspoň to bude originální. Jo, tamhle máme mapu potom a to určitě jako neřešme. Nicméně, my se do toho dáme, samozřejmě dáme si dneska asi 64 lucky bloků, koukneme se všechno možného, co v té mapě, v těch lucky blokách bychom mohli najít. Dali. A ano, Citrone, myslíš, že tam bude hypnožába? Já doufám, že ne, by nám to tady začalo vysávat mozek. Už se těším. Mě bylo dobrý. No, nicméně, pokud se vám bude rychle líbit, určitě hoďte like, kdyby to řekněme přes 1000 lajků, byl by to vážně super. A já si myslím, že se do toho můžeme dát, pojď Citrone. Určitě už se tak motala hlava, úplně jsem viděl, kdyby se měl fakt jako zhypnotizovaný, kdybys byl. No nicméně, jdeme se do toho dát, protože já už tady jsem otevřel nějaký teda ty vajíčka, nějaký golem materiál, co to je. Wow. Je, pozor, hele, na to se dávaj pozor, ale tady zničíš ty slimy. Oh, Citrone, hele. Ty máš nějaký meč, no to zní dobře. Ultimate Bone Breaker Sword, ale teda má jenom 30 damage. Oh, okay. Ty máš nějaký kaťata zase. Já? Yeah. Aha. Aha, počkej, a mi to teda tady spavnuje. Promiň. Počkej, máme peaceful, když já ten peaceful asi nechám, aby jsme nám tady nespavnovali žádný ty monstra. Ono by to bylo samozřejmě potom blbý, že jo, no a okay, no to rozhodně. Spavnula celá kejvka. Já mám taky meč, mám meč, koukej. Oh, takový malinkatej, takový trojzubec. No a dokonce je to i do toho setu se zbrojí, co mám. Oh, a já mám Sun Hammer, hele, taky obří. No, to je fakticky velký, to chci jaký. Oh. A mám 28 damage, mi přijde, že ty věci nejsou zas tak overpowered, což je super zase, jako na jednu stranu. Jako určitě je to dobře, no, je to příjemná změna. Jako vždycky máme takový ty věci, že... Ale mám hypnotická lizard... helma. Já mám nějaký lizard chestplate. Hypnotický kalahoty. Jungle sword? Ježiš, ty vypadáš, okay. Ti řeknu. Já mám nějaký ještěrky. Co to je? Jsou ještěrky. A k ničemu nejsou, ale jsou zajímavý, teda musím říct. No, okay. Já jsem asi našel deštník, tak to je meč. Oh, co to je? Je, lizard bow. Dobré, to se mi líbí. Oh, co to je? Ale ten meč, koukej. Pardon. Je, on nějaký menší. No, jdu k tobě. 12 attack damage jenom. Je, a ironové brnění. Pozor. Mám grep. Oh, stejná helma. Grep máš, jo, k čemu je? Jako kýdlu grep? Já nevím, grape? Ne, to byl... Rozen, no jenom. Aha, jo tak. Jsem přemýšlel, jestli nemáš třeba grappling hook nebo tak něco. Cashby. Wow, tak teďka mám celý hypnotický brnění set. Prej, what's the problem? Je, yeah, teď tady byl zombík v hypnotickém brnění. No a to je hustý hypnotický brnění. To se mi líbí, jako máš na sobě. Jo, děkuju. No já jsem rozhodně rád, hele, že to nemá prostě, já nevím, tyjo, desítky tisíc damage, že to má třeba 20. Možná ten totiž, chápeš, ten souboj k něčemu bude dobrý. Právě, hlavně, že se třeba zabijem už konečně po nějakým tom X tím díle. No už by to chtělo. No, počkej, ten sword. Teď všechno prozradil. Ne, ale ne, jako vždycky já nevím, je to lepší, jakože jo. Je to nezvyk. Co? Právě. Oh, co to je? No samý mi to dává ty zombíky a takhle, ty jenom. Zajímavý. Oh, co to je za sword? Old Blood Sword. Má asi 6 damage, ne? No. No, ten jsem našel taky, ale to je hrozně málo. Ty jo, jaký máš nejsilnější zatím? Bazen tady, 25 myslím. Ty jo, to já nemám, mám 20. Mám, 31, dobře. Wow, ty se máš. Je, yeah, kalhoty, nohavice, co to je? Golem boots. Golemový, botičky hezky. Sharpness. Já už mám 27 lucky bloků teda, já mám samý. No, já mám špatný. 17, takže já jdu rychlej trošku. Ty jdeš trošku rychlej, jsem myslel, že teda... O, ne, hypnotický kalhoty mi spadly dolů. To se stává, že někomu spadnou občas kalhoty. No, trošku. Blue King Sword, dobře. Oh, co to je? Golemovej sword obří, jo. No, mám málo, asi 17. No, i tak, co to je? Undergrooved Boots. A nedává to žádný ty, jakoby... Já teďka dostal 2 poušny, takže dává. Jo? Jo. Destroyer. Ale asi malá šance na ně. Proto jsem dostal 2 po sobě. Teďka třetí, no nazdar. A máš třeba, že ty to, ten armor přidává nějaký hápka? Ne, to vůbec. To
ve mně přidávají právě navíc, já už mám o 6 HPek navíc mám. No dobrý, tak já jsem zničil všechny lucky bloky, teď se musím podívat, jestli tam je nějaký slušný meč, protože mám pocit, že ne. Co to je? No 20 mám nejvíc asi. Hypnosis materiál, já už na chvilku taky budu mít skoro zničený, takže v podstatě za chvíličku si můžeme dát lichý fight, jako dneska to bude rychlý lidi, protože přece jenom minulé, jak jsme tam ničili všechny ty věci, tak to bylo hrozný, jak jsem ještě zároveň spavnovali další věci, to bylo hrozně dlouhý. No to jo, to musím říct, že jo, ale nevadilo mi to. Jo, mě taky ne, no říkám, že ne. OK, tak jo, máš teda nějaký věci na sebe, nebo nemáš? Něco málo mám, jako to, co mám na sobě, tak mi dává docela dost armoru, aspoň něco teda. Hele, nechci říkat, ale to vypadá jak blitky. Trošku, počkej, počkej. Fouj. Zábava okay. Pro dospělé. Hele, mám i Diamond Chestplate, ale ten je mi kýčeho, protože ten Lizard to je daleko lepší. Já mám dokonce ještě další dva, takže já je vyhodím hezky. Já nebo myslím, počkej, že jestli chceš, tak můžeme klidně na ten zápas jít, ale poprosil bych, že když spadneme dolů, tak se to nepočítá, protože jinak jako to bude no, krátký. No to je jasný, to jo, to určitě. Dobře, dobře. Tady prostě jsou díry, to s tím se uděláme. No. No dobře, co mám tady jako nejlepší sword, tady mám 30 damage. Okay. Co máš ty? Ne, ne, já mám jenom 20, bohužel, mám míň. To je dobře. Není. Pak mám nějaký Sunhammer, tak to si taky vezmu. Jako smutné kladivo, jo, tam máš. Ne, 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 jako sluneční. Jo, takhle Sun, a já že Sunhammer. A smutné kladívko. Možná tyhle ty Glamboots bych si možná dal na sebe, jo, ty jsou lepší, jo, jo, jo. A no, protože 4 to mám na sobě, to je v pohodě, 28. Že? To vůbec nemám. Jungle Sword? To já to používat nebudu. Čo? Já se bojím. Ty se bojíš dneska? Dneska trochu jo, teda no. To ale jsem rád jako popravdě. Ale ještě předtím, hele, než se do toho vrhneme, podíváme se do toho game mode, dáme si game mode. Game mode 1. A podíváme se, co tam všechno máme novýho, právě jako co vůbec všechno přidávají. Protože mě to docela jako zajímá, když se jdeme tady dolů krásně. No, spousta zbrojí to vypadá. Jo, hodně zbroje, ale nej toho tolik jako minule, teda musím přiznat. Ale nezlobím se, protože i tak je toho dost, jo. Je toho hodně dost. Oh. Killer knife, potom tady vidím nějaký, no. Jako nic, co bych poznával, protože minule jsme tam měli třeba Mario zbroj a takhle, tak tady fakt právě, se právě poznávám. A který ty máš meč, jak se jmenuje? Ultimate Bonebreaker? Teďko mám u sebe ten, jo, ten Bonebreaker taky. Tak ten je dobrý, tyjo, 30, wow. Ten má právě, no, 30 attack damage, já mám potom ještě Sunhammer, ten má 31. Cože? Tak jo, takže tak já si dávám pryč game mode, já na to radši nebudu koukat, jdu tě porazit prostě. Já taky právě, jdeme na tohle, pojď si Trone, jdeme na to, tady bude ultimátní fight dneska lidi, jsem na to zvědavý, jak to dopadne, hele. Tak jo, tak jo, můžeme na to? Můžeme na to, já jsem připravený. Tak teď? Tak jo, tak neudíkej. Počkej, já mám totiž plán. Ne! Dobrý. Díky bohu, že máme tady tyhle ty krásný slimy. Dobrý. A vy to neubírá, než si říkat. Ne, cože neubírá, to není možné. Mě to neubírá nic, takže v klidu. Ne, ne, ne. Cože, on si zvyšuje dosah, on má delší meč. Ne, počkat. Nemám, nemám. Já musím na zem a teďka se rozběhnu a ne, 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 ne. Pojď sem! Ne, tak to není, to teda ne, vendali. Počkej, sam Dobrý, hammer. Ještě žiju. Ubírám ti aspoň? Ne. Cože? Já ty zpět, no, podkopal, to je tvoje taktika, nebo co? Možná. Ne, to ne, není fér. To se přece nepočítá. Cože, co se teď bereš za poťáky? No, já si zaberu, nic nemám vůbec, nic mi nedokážete. Dejte mi líznout. Ne, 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 já umřu. Nemůžeš mě zabít. Já jsem mocný citron, zaplatíš mi pohřeb? Klidně. Ale to je docela drahý dneska. Jo? No jako fakt jo, já si myslím, že většina z nás si ani nedovolí umřít jako. Dobře, já si zkusím ptát do Jungle Sword. Těch swordů tady mám fakt vážně hodně, kolik máš hápek ještě? Neřeknu. To jsi říkal, že umíráš za chvilku. Jo, já umírám pořád, ale ty naštěstí běháš dost pomalu. Ta regenerace to stíhá. Sakra! Musíš zrychlit. Počkej, já tady někde mám fire aspekt, ale nevím, který to je. Oh. No, hurá! Je to tam! Škoda. Žádná škoda, to je náhodou dobré. Ne, počkej, co se to tady spavnulo, ukaž to. Co to tady je, vidíš to? To už tady bylo od začátku. Start machine, destroy machine. Musíme start machine. Aha, on mi to přidal nějaký věci. Taky zkusím, a jo. Prej one hit kill. Tak prej ne. A zombie invazáky nebude. Aha, tak bude. Okay.
To není moc dobrý. Lidi, tohle tím pádem se všechno s vámi vylíkalo, doufám, že se vám to líbilo, pokud hodíte like, určitě se těšte, ježišmarja, se to úplně laguje, omg, co se děje, boha. No, určitě se koukněte potom k Citronovi, budeme točit určitě nějaký Lucky Block race, se těch Lucky Blocků, nicméně to bude ale všechno dneska, doufám, že se vám to líbilo, jak jsem říkal, uvidíme se někdy příště, tak jo. Mějte se a čau, čau.